ada cukup berjuang sebenarnya. Aku tidak berpakat untuk rasa penting dalam cerita ini. Kalau kamu jauh dari mulut saya percaya. Apabila kita lagi butuh profesional akhirnya. Na Teplicku on byl svým způsobem unikát, protože on věnoval té politice obecně 24 hodin, 7krát v týdnu a on se pohyboval mezi lidmi, proto také opakovaně vyhrával volby a byl vlastně nejdéle sloužícím primátorem a tam také získával hlasy do senátních voleb. Byla to volba rodiny a já jsem to s velkou pokorou přijal, ale určitě mi to 10 dní nedalo spát, protože to není jednoduché. Fráze se dají říkat, ale já nejsem ten typ a Jarda by to také neměla rád. Já jsem si, musím říct, nenechal, když jsem byl 6 let v Senátu, ujít žádný jeho projev, protože to byla ukázka toho skutečně pravicového konzervativního myšlení a byl neústupný a měl ohromné zkušenosti z komunální politiky z Teplic, kde ho milovali a chápu proč.
se zamluvám. Jo, ona volala, a nemůže časovat, až volá kvůli tomu. To je ono. No, to je ono. Tak ona už mě volala a navrhnu nějaký termíny.